Vítám vás. Dnes jsem si připravil na ukázku sadu rozvodů od firmy SNR. Je to francouzský výrobce, nedávno se spojil s firmou NTN. Je to sada na Opel, má označení KD453.31. Tak se pojďme podívat, co je ve vnitřku. Rozvodový řemen Daiko s silikonovým povrchem. Velmi kvalitní řemen. Tak, tady máme dvě kladky. Dvě vodící kladka. Tady mám označení firma NTN, tuhle kladku vyrábí. Tady máme šponovací kladku. Rovněž od firmy NTN. A do šroubu. Tak to je pro dnešek vše. Těším se zase příště na viděnou.